se rozdělal prásknu do něj. No, ale teďka by se jako my měli aktuální, počkej, já nevím, jak to musím udělat takhle. Možná jde jako by otočit na mě, když mám být jako by ten reporter, víš, aby se tam měl mít jako že otočený jasný, na nás. Jo. By bylo docela dobré, aby ty aplikace to dodělali. Jo, to dodělejte, ještě tam asi taky vidět a to chci otáčet. Tak. Tady jako právě aktuální informace z dopravy. Víte, já nevím, kde jsme, ale... Co máš na Slunici v Praze. No, to jsme na Slunici v Praze, já nevím. Počkej, jako adresa, co máš na točinu? Polio se, počkej, navigace tady. Tačkej, tak teďka jsme... Kbrska. Na Kbrsky zácpa. Jako prase. No, ale to video mělo být 5 sekund dlouhý a díky tomu, že jsem neviděli, tak... Ježiši Kriste, jsem to se podělal.